číslo vystúpi totiž jeden z objektov, o ktorom je nakrútený dokumentárny film dnes nominovaný. A nebude to Vladimír Mečiar, pretože ten spieval už v televízii. A bola to taká krátka pesnička, takže by nám to nejak veľmi neosviežilo. Ale aby sme sa dostali teda k tomu menu, tak to poviem až na záver, pretože tu na pódiu sú už pripravení ďalší výnimoční ľudia, dámy a páni, takže konkrétne sú to aj nominovaní hudobníci Petr Ostrouchov, Aleš Březina, skupina Blue Shadows a výnimočne otec a syn Adam a Vladimír Mišikovi. Lásky jako večernice, plující černou oblou. Zavřete dveře na petlice a zhasněte v domě všechny svíce. A opevněte svoje těla, vy, kterým srdce skamenila. Láska jako krásná loď, která ztratila kapitána. Námořníkům se třesou ruce a bojí se, co bude z rána. Láska jako bolest z probuzení a horké ruce hvězd, které ti oknem do vězení květiny sypou ze svatebních cest, které ti oknem do vězení květiny sypou ze svatebních cest. Láska jako večernice, plující černou oblohou. Náš život hoří jako svíce a mrtví milovat nemohou. Náš život hoří jako svíce a mrtví milovat nemohou.